přes zadního. Jak na něj cvaká zubama. To je ještě jiná důležitá vysvětlení. Tam jde o to, že musíš hrát třeba půl hodinové představení. Ale bacha, to je táta. A pes, víš, po něm takhle nemůžeš. No, my jsme nekránili to štěstí, že jsme ten rok zaujali my. A tím pádem, který odstartovalo vlastně japonskou kariéru, že já jsem byl v Japonsku 18krát. Já jsem tam čitou, jak vyváděli vždycky, ale čítá jsem vždycky jakoby srolovala po sebe. On tady strašně terorizuje ty knírače. Jo. Teď už vlastně stejně velký jako oni, ne? Je těžší. Takže jako... Dáme do, víš? Do jeho salonku a když si sáhneš na jeho pozorní skoulku, tak se ti splní tajný přání. Čili mě se splní to přání a nakonec mě ještě omladíš. To si myslí byl tento bokán. To zase už myslíme potom se k jevišti tam zpátky a tam se projedeme tímto bokánem, jak to říká. Říkejme tomu to bokánem, říkáme, že to bokán. Neumíš čekat, nebude tlakat. Ten pětičky, to on neumí cvičit, on i když čeká třeba někoho, když je na zahradě nebo venku, tak on štěká tak divně. Má takový hluboký hlas, on to asi to. Hevul. Pak nemá bled noha. No, ale víš co jo, teď to mi řekne nejovku. Nech to.